Dobrý den, vážení přátelé. Rád bych jménem hasičů z Bystře Králové tady vás přivítal, poděkoval, že jste přijali naše pozvání. Poprosím vás teda ještě, až nám dorazí nové vozy, abyste se teda srovnali pod stanem nebo tady ve vratech, abyste taky něco viděli. Vidíte, počasí nám moc nepřeje, ale ještě jednou vás teda poprosím, srovnejte se nějak tak. Poprosím kluky z Bystře, aby se taky nastoupili. A teď už jenom vlastně počkáme na příjezd nové techniky. Děkuju. Dovolte mi, vážení hosté, spoluobčané, pane senátore a naši hasiči, dovolte mi, abych vás tady všechny přivítal. Chtěl bych omluvit z tohoto místa paní hejtmanku, která nemá čas, má jiné akce. Takže proč jsme se tady sešli? Sešli jsme se, aby jsme slavnostně předali nový dopravní automobil naší jednotce dobrovolných hasičů. Automobil byl pořízen a financován díky dotaci Středočeského kraje, ministerstva vnitra a města Městec Králové. Celková cena tohoto vozidla činí zhruba 1,5 milionu, kdy teda Středočeský kraj se podílel částkou 300 tisíc, ministerstvo vnitra 450 tisíc a zbytek je z prostředků města. Já bych chtěl všem z tohoto místa poděkovat, kdo se na této akci od začátku podílel, protože bylo to o podání žádosti, pak to bylo o výběru, kdo nám to auto dodá. Za to chci poděkovat, za tu finalizaci i vám, kluci hasiči, protože je to auto, aby sloužilo vám, nikdo nechtěl určovat, aby bylo jiné. Já bych chtěl popřát, aby vám auto dlouho a dobře sloužilo. A současně dnešního dne, já bych toho rád využil, protože město Městec Králové jako vlastník městské nemocnice pořídilo pro městskou nemocnici tuto novou sanitku. A já využívám i této příležitosti pro prezentaci. Toto auto celé bylo pořízeno z dotace od města Městec Králové a tady bych chtěl zase poděkovat z pozice předsedy představenstva nemocnice, poděkovat městu za to, že město takhle se o vás, o hasiče i o nemocnici, že se stará. A já bych chtěl popřát, protože tady máme paní Miška, já bych chtěl popřát taky, aby ta sanitka sloužila. Za organizaci dnešního dne a vám všem popřát, aby se vám tady líbilo, abyste si to tady užili a
můžete si tady tu prohlédnout. Je tady krásná výstava historických kolektorů, takže si to užijte. Já vám děkuji. Nyní předám slovo panu senátorovi Černému. Hezké odpoledne, dámy a pánové, milé sestry hasičky a bratři hasiči. Já jsem hrdý na to, že vás tak můžu oslovovat, protože jsem jedním z vás, jsem sice jenom čestným členem, ale přeci jenom členem sboru u nás v Bimokurech. Já bych vám rád pogratuloval k tomu krásnému autu a zároveň bych poděkoval taky všem, kteří se podíleli na jeho pořízení, jak finančně, tak vlastně tím, že to vypracovali všechny podklady. A přeju vám, aby jsme ho co nejméně potřebovali při zásazích, ale abyste se jim mohli daleko víc chlubit při soutěžích a parádách. Taky gratuluju k tomu, k té sanitce. Můj tatínek jezdil se sanitkou, to je známo, takže sanitky mám taky rád, ale nerad se v nich vozím, tak vám všem přeju, abyste se v ní taky co nejméně museli vozit. A děkuju za pozvání a přeju vám všem, abyste si užili to dnešní odpoledne. Díky. Srdečně všechny. Ve jménu Otče i Syna i Ducha Svatého. Amen. Pán s vám. Na začátku naslouchamy Božímu slovu. Čtení z listu svatého apoštola Pavla Filipanům. Bratři, jestliže je u vás trochu křesťanské snahy, druhé tišit, trochu lásky plného povzbuzení, nějaké duchovní společenství a trochu srdečné účasti, dovršte mou radost tím, že budete stejně smýšlet, že vás bude pojit jedna láska, že budete svorní a jednomyslní. Nic nedělejte za štyřivosti nebo touhy po prázdné slávě, ale z pokory, ať každý z vás pokládá druhého za lepšího, než je sám. Nikdo z vás, ať nehledí jenom na vlastní prospěch, ale i na prospěch druhých. Slyšeli jsme slovo Boží. Pomáháte při následkách Božem, dešť a tak dále. Tak vám pomáhají ve vaší službě lidé. Buď Bůh, ať vás žehná. Ať žehná pana velitele, pana starostu, a pomáhá vám a chrání vás od veškerého zla a nebezpečí. Bože, odplať dary své milosti všem dobrovolníkům v hasičské službě za jejich nasazení k obecnému prospěchu všech. Chraň nás před požáry a katastrofami všeho druhu. Prosíme tě, vyslyš nás. Učiní každého z nás nástrojem svého pokoje lásky. Prosíme tě, vyslyš nás. Dej národům mír a pomoc, zejména tam, kde je mír porušován a ohrožován. Prosíme tě, vyslyš nás. Tak, máme předáno, požehnáno. Já samozřejmě mluvím rád vždycky až na konci, protože ono už všechno bylo řečeno, takže mi nezbývá jenom nic jiného než za sbor. Děkujeme. A na nás už je jenom se pobavit a užít si ten dnešní den. Tak prosím. Děkujeme.